Kejte. Tak a objevil se v shopu tady tenhle ten tank, který už nějakou dobu nešel koupit. A je to Angry Connor. A já bych jako normálně vůbec na nějaký pětkový premiák video nedělal, absolutně ne. Ale tenhle ten stroj má takovou zajímavost, že to je nejvýdělečnější tank z celé hry. Společně s Chinookajem, tak tyhle ty dva tanky mají největší kredit koeficient za prostě z úplně celý hry, přesný procenta teď nevím, ale Angry Connor je, prostě vydělávám úplně nejvíc kreditu. Ukážeme se v bitvě, ten tank prostě je takový hodně zajímavý, vysvětlíme si, čím je hodně autentický a ty zárobky pak snad uvidíte. Bundle za 2500 goldů se objevil v shopu, je to plně vybavený Angry Connor, což za 2500 goldů za tier 5, why not, pokud fakt hledáte nějaký low tier premiák na vydělávání, tak tohle je ta cesta. Chinookaj už hodně dlouho nešel koupit a nemyslím si, že by to VGčko nějak plánovalo v dohledné době změnit, takže na Chinookaj se asi většina z vás nesáhne, ale to Angry Connora doporučuji koupit, pokud chcete low tier premiák na vydělávání. Jinak by the way, ten avatar Leprechaun, který, zuřivý Leprechaun, který teďka vyskakoval v pop-up oferkách, tak je přesně ten Leprechaun tady na boku tohohle tanku, takže teďka mi to krásně mečuje. No, tenhle ten tank je zajímavý tím, že vy máte na pětkovém TDčku děl z Black Prince, je to fakt v podstatě děl z Black Prince, máte velmi dobrý DPMko, slušný gun handling, máte velmi dobrou pene na pětkový TDčko, 7 stupňů deprese a nemáte absolutně žádný armor, ale že absolutně máte 20 mm kolem dokola, fakt nemáte vůbec žádný armor. Ale tenhle ten tank má takovou zajímavou feature a tu uvidíte hnedka tady. Jízda vpřed 12 a jízda vzad 32. Tenhle tank couvá 3x rychlejc na zpátečku. Na PC vodku je totiž tech 3 linie. Právě na kadiboudu a tam je na pětkovém týru právě v britský linii stroj Archer. My nemáme takhle low tier britský TDčka v linii na shitbarnu, takže tady máme v podstatě Archera tadyhle v prémiový verzi Angry Connora a ten tank opravdu je prostě s tím tankem, pokud se přemysťujete, tak couváte. Je to někdy hrozně otravný, zároveň to je strašně vtipný. Ale tak s tím tankem musíte hrát, protože popředu budete jezdit prostě zoufalé, extrémně málo. Máte velmi dobrý kamo, 75%, mám tam samozřejmě maskovačku, tohleto k vybavení, takhle nějak bych asi vozil ten tank, něco takového bych tam asi vyzkoušel, takže tak. Co se týče munice, máte 32 kusů munice, nepotřebujete vozit moc goldu, ta pene vám fakt stačí, i když potkáte šestky, tak přece máte 171 na APčku, pokud by vám to náhodou nestačilo, 239 už vám bude stačit a těch goldů tam fakt není potřeba tolik. Já se jich tam možná z rece se hodím takhle třeba o trošku víc, ale to je jedno. Dobrý, dáme jednu bitvu, nebo dvě bitvy, jinak teďka chat tady píše, Angry Connor má 230% koeficient kreditů a Chinookaj má 226, což je vážně extrémně moc. Tady máte teďka čísly podložený, že tenhle ten stroj je nejvýdělečnější tank z celé hry. A právě proto jsem se rozhodl tady tohleto videjko, takovou mini recenzi nebo spíš kecání tady o tomhletom tanku natočit, i když ten tank vlastně vůbec není jako nějak prostě zajímavý pro mě, ale pro vás by mohl být zajímavý. Tak jo, hodím tam boostery na kredity a budu chtít tady na ten camper post přede mnou. No a na to se musím otočit a jedete. No v reálu, opravdu, takhle ten tank jel dopředu a to, co v té hře je dopředu, tak bylo dozadu. Takže v realitě tenhle ten tank, když opravdu jezdil, tak prostě jezdil takhle dopředu. Z nějakého důvodu v tankách prostě je to obráceně. Takže teď jsem si nacouval na pozici, je to strašně komický. Nacouval na pozici, nahodím maskovačku, nechci se spotnout. Tak nahodím maskovačku a asi to PZ to můžu zkusit, bohužel jsem netrefil. Spotnu se, podle mě ne. A teďka tady můžu úplně bez problémů mlátit
To je Jachpanstra. On tam furt stojí nejspíš. Tak. Jsem ho bouncnul bohužel. A výhodou toho, že rychle couváte je, že když se spotnete, tak strašně rychle odsouvete z té pozice. Předsouvání je vaše rychlejší, je váš nejrychlejší převodový stupeň, takže má to určitě i své výhody. A samozřejmě, když prostě potřebujete někam třeba jenom trošku popojet, tak ta 12 maximálka vás bude hrozně štvát. Nám se zabil typ 64, absolutně nevím kde a jak se mu to povedlo. My nemáme tým nikde. A teda, tady je vidět ten gun handling. Jako jo, když doměříte, tak to dělo docela trefuje, ale v moment, kdy snapshootujete, vidíte, že to dělo se strašně rozměřuje při pohybu. Takže opravdu musíte doměřovat jinak a můžete prostě dopadat takhle. A to nejsou úplně ty bitvy, který by se vám chtěl ukázat. No. A počkáme, až umřem, respektive až prohrajem, nebude to dlouho trvat. A dáme ještě jednu hru, protože vám chci demonstrovat lepší bitvu na videu, než je 6-7 damage. Tak, Dickermax tady jede, Dickermax to bude mít velmi rychle za sebou. Tady dal se kill aspoň tím ramem. Šikula. Ah, KV2 přijela na posily. Sice objel celou mapičku. Rockfield je nádherný, o tom bez pochyby, ale mohl si tankovat tady ten flank s náma, no nevadí. Prostě tier 5, tier 6 matchmaking, na to se ani nejde stěžovat, to je prostě důvod, proč tady ty týry nehraju, přesně tady to. Ne, že by se něco takového nedělo na desítkách, ale na těch pětkách se to děje výrazně víc, než právě na těch desítkách. No, už by to mohl mít rychle za sebou. Tady nekoukáme na KV2 bez kamufláže, jenom zbytečně. Ale dal si ten. Dal si ten smash. Pardon. No, to nebylo ono, ale vidíte, 47 000 kreditů. Respektive 32 bez boostru. 33. A to byla prohra, špatná hra. Já nevím, jestli mám ostovkovanýho vůbec. Nemám ostovkovanýho. Takže zkusím ještě jednu hru a úplně ideální mapa pro takovýhle tank je nějaká ukempená kolej, nějaká Kastýlie, prostě fakt mapy, kdy vy si stoupnete do nějakého keře, nahodíte maskovačku, prostě střídíte. A je to asi bohužel jeden z takových těch tanků, kdy pokud nemáte štěstí a nepřítel vám nenajíždí před dílo, tak jste ne k ničemu, ale prostě nejste moc efektivní. Je to hodně extrémně situační tank. Že to je potřeba brát v potaz, pokud budete tenhle ten tank kupovat. Tak opět, já se otočím. No přesně, Jirko, to je prostě, tenhle ten tank si koupí tři typy lidí. Buď nějaký hráč, který šetří goldy z reklam na vydělávání, protože prostě tenhle ten hráč, tak mu to stačí na vydělávání a vydělá s ním. Druhý je sběratel, druhá varianta a třetí varianta, že si to někdo koupí z mýmu prostě s někým a budou v chatě prostě couvat spolu po publiku. Jako o těch třech cílovkách ten tank je. Ale jako 4-4 reload na 160 alfu s tou pene, kterou máte, když máte nějaký šestky, můžete ty šestky kempy, můžete odkempit nějaký šestkový heaveny. Jste schopný mít pěkný hry a zarobit fakt pěkný kredit s tímhle tím tankem. No, tak nadsouval jsem si opět na pozici, let's go. Nespotne mě ten štuk, tak to je plná pecka. Hodím maskovačku, šup. Tak, teď by mě neměl spotnout ani po výstřelu na těch 100, ok, spotnu se. Ináč máte docela hezký odměr dělat do stran, nemáte úplně věž, nedá se tomu úplně říkat věž, ale máte velmi dobrý odměr do stran na tom gun shieldu zepředu. Takže kolikrát vám stačí odměr, abyste mohli přeměřovat cíle, aniž byste museli hýbat pod voskem, což by vám samozřejmě vyplo účinek maskovačky. No a mně se tady teda hrozně nelíbí,
Dobrý. Aspoň tenhle ten track do toho Leoparda byl docela důležitý. Retrack ideálně, správně. Tak Leopard dohrál, pecka. Tak. Nám trošku pomohlo. Tam je furt ten štuk někde otravnej hrozně moc. Jo a ještě jsem zapomněl podotknout, velmi rychle se otáčíte kolem svý osy. Velmi rychle, velmi rychle. Takže utočit si vás není jako úplně nic jednoduchýho. A vidíte, že ta jedna hvina, která... Jo, je to bok věže, ale i tak, ta jedna hvina má i na tom boku věže docela slušný armor. A já absolutně nemám problém. Teďka budu mít adrenalin. Zapnu adro. Potradu něco s tím štugem. Ten štuk vypadá, že tu hru už někdy hrál, že to není úplně. Hráč, co má 20 bitev. Si počkám asi tady. Nebudu nikam spěchat, mě ty tanky budou muset najít do rány. Dřív nebo později. To byla docela lucky rána, nebudu lhát. A on už je teďka one shot, to znamená buď mě píkne a umře. Což se přesně stalo, super. Tak to by bylo, no a já teďka asi využiju opět svoji skvělý couvací schopnosti. Má to docela velký module damage. Je to možný, no, takovýhle detaily na pětkách. Bohužel nevím. Teď jsem se spotl, opět můžu rychle odcouvat díky tomu rychlému couvání. Počkám se, až se despotnu, což by mělo být za chviličku. Třeba naznačím, že ještě někam jedu, tak. Aha, tam je to PZ-ko někde. To není úplně příjemný. Ten Black Prince kouká na mě, nebo ne? Ne, dobrý. Můžu ho sfarmit, už má 18 damage. To mě misnul klučina. Tak hodím adro, on na mě najede. Najede. Nezabije mě. Ale skoro mě rolnul, kolik mi nechal HPček, hrozně málo. Nechal mi doslova jedno HPčko. Jsem měl štěstí, no tady. Jsem měl docela velký štěstí. Zabít tu té jedna hvinu teďka. Tak. No problém je, že naše KV1 je AFK a naše BDRko je tak nějak jako mimo bitvu trošičku. Bych skoro řekl. Nemá asi cenu. Dropnu dolů. Zkusím někam odsouvat, ale já to nestihnu odsouvat. Bohužel, bohužel, tohle je bohužel prohra. Tohle je prohra, 2400 damage, bohužel. Nešlo víc, ale... myslím si, že nakonec docela pěkná ukázka toho, že když ten tank opravdu se dostane do té situace střílet, tak to může fungovat. No a tadyhle kávečko se teďka rozjelo, no. Škoda, že až teďka... Kdyby se mi to podařilo vyhrát, bylo by to přes 3000 damage, bylo by to fakt pěkný, ale i tak si myslím, že docela slušná ukázka. No a pak Connor někdy útočí hvinu, když s tím hráč umí manévrovat, to je pravda, no. Tam pak se samozřejmě potřebuješ, aby i ten enemák v té hvině jako nevěděl. A to kávečko to může vyhrát. To kávečko to může v pohodě vyhrát. Tak si zabije to PZ, to, který je zoufalý úplně. A. Škoda. Já jsem tomu kávečku věřil, že to vyhraje, teď už tolik nevěřím. Proč nestřílel? Bohužel, bohužel, nedá se nic dělat. Ale demonstrace hezká. První třída, 123 000 kreditů, 98 000 bez boosteru. 98 000 s prémiovým účtem na týru 5 jako takhle vám stačí zahrát 10-15 bitev, máte vydělaný milion s pětkovým prémiákem a jediný takovej další prémiák, který to dokáže na týru 5, tak je Chinookai, který naposledy šel myslím koupit za 2000 korun na nějaký pop-up oferce nebo nějakou úplně strašnou částku. Takže ještě jednou, pokud stojíte o zajímavý tank na hraní, zároveň máte rádi TDčka, zároveň jste sběratel nebo z mýmu, nebo chcete prostě jenom něco na vydělávání, tak Angry Connor je
takovej tank, s kterým asi nic nestratíte. Takže toliko k Angry Connorovi, s tímhletím tankem ještě video na kanále nemám, takže teď už jo. Takže opět, pokud na tohleto video koukáte jenom z highlightu na YouTube, tak vám odkrát děkuju za sledování, napište mi do komentářů, co si myslíte o tomhletom tanku, případně jestli budete kupovat, nebudete kupovat a můžeme rozjet nějakou diskuzi o této mašině. V popisu videa naleznete všechny odkazy na náš komunitní Discord, Instagram, na TouchGear, na Godlike, na všechno, jenom na co si vzpomenete, takže se rozhodně podívejte. Tak jo, mějte se a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatiaľ.